Já vás vítám u dalšího videa, tentokrát opět s Racing Simulator nebo Sim HD. No a co si dneska řekneme nebo ukážeme? Ukážeme si semaforová čidla a semaforové preference, nebo prostě preference na semaforech, kde je máme, jak to funguje, kde se musí stát, aby vás to čidlo sejmulo a pustilo vás a podobné věci. Stále teda zním trošku nachcípaně nebo s ucpaným nosem, ale co se dá dělat, to budete muset nějak přežít. Předem chci upozornit, že v tomhle videu nemusí být všechny čidla a všechny semafory, které mají preferenci v celé mapě. Jsou to takový, který mi, dá se říct, zrovna napadly, takový mnou nejvyužívanější, o kterých jakoby nejvíc vím. Je možný, že bylo ještě někde další, ale o kterých třeba nevím, nebo je tolik nevyužívám, tak jsem si zrovna teda při natáčení na ně nevzpomněl. Jako první křižovatka, kde je teda semaforové čidlo, tak je před zastávkou Marie Skłodowskie, které můžete vidět po levé straně před náma, nebo dá se říct, že i na zastávce Spolková, které je před náma. A to semaforové čidlo je tady na odbočení vlevo, takže například na lince 16, když jede teda na tu zastávku Marie Skłodowskie. Tak jak můžete od začátku videa na záznamu vidět, tak doleva zelená nepadla, furt padá rovně, anebo to pouští směr z toho, z té odbočky. Ale doleva prostě ten semafor zelenou nedá, protože tam není ani my jako MHD, ani normální AI vozidlo, takže tam prostě čidlo nikoho nezaznamená. Tak aby urychlila cyklus těch zelených, tak tam je ten směr na odbočení vyřazený a funguje až když tam najedeme. Nyní tam teda najedeme s trolejbusem. A teď vám to nechám v reálném čase, abyste věděli během opravdu jaký chviličky nás ten semafor hned pustí. Ta předchozí část byla lehce zrychlená, ale tady vlastně můžete vědět, že to je reálný čas a opravdu během chviličky nás ten semafor pouští, protože nás zaznamenalo to čidlo. Nějaký místo na zastavení, prostě dojet až co nejblíž k semaforu, tak abyste ani z kabiny viděli a musí vás to čidlo zaznamenat a tím pádem pustit. Nyní se přesuneme dále, a to na křižovatku na náměstí Osvobození, kde to máme trochu jinak, než jak to bylo tady na této křižovatce, jelikož tady má preference veškerý MHD, ale normální vozidla ne. Takže tady si prostě semafor jede svůj nějaký stálý cyklus a když tam nepřijede žádný MHD, a to z žádného směru, tak si to prostě jede podle sebe a nějak to nikoho nepreferuje, nepouští odříl ani nic takového. Ve chvíli, kdy se nám k semaforu, a to taky z jakýhokoliv směru, přiblíží nějaké MHD vozidlo, včetně teda samozřejmě tramvají, tak by ho ten semafor měl zaznamenat a co nejdříve to bude možné ho pustit. Samozřejmě, když ve vašem směru celou dobu svítila zelená a vy tam zrovna přejdete a padla tam v tu chvíli červená, tak chvilku budete muset počkat, protože ten semafor samozřejmě vás nemůže okamžitě pustit, když vás jako kdyby pouště do teďka. No ale bude se vás snažit co nejvíce upřednostnit a tím pádem co nejdříve pustit. Za mě teda je na této křižovatce ta preference udělaná úplně nejlíp z celé hry, ze všech semaforů, ze všech křižovatek, co ty preference mají, tak na této křižovatce je to opravdu za mě úplně nejlepší, jak to prostě si představuju, jak to prostě má fungovat. Do této chvíli jste teda viděli, že ten semafor jel prostě podle svýho, protože nám tam žádný MHD nejezdilo. Teď, když si tam najedeme my, tak by nás to mělo zaznamenat a jak uvidíte, tak nás to za chviličku pustí. Zrovna jsem si teda vybral dobu, kdy přijela i tramvaj, takže to dříve upřednostnilo tramvaj, jelikož tam byla dřív než já, takže jí to upřednostnilo správně. Ale jak můžete vidět, tak tramvaj opravdu projela a de facto okamžitě, co nám zmizela za rohem budovy, tak nás se semafor nepouští, takže opravdu super je udělaná preference. Zase, když bych měl říct nějaký prostě ideální místo na zastavení, tak opět prostě přijet co nejblíže k semaforu, tak aby straně ideálně viděli, někde prostě kolem té čáry, co je před těma semaforama a mělo by vás pustit, tady není žádný přímo určený místo. Teď se přesuneme na hodně diskutovanou křižovatku, a to je křižovatka pražská, hlavně kdo jezdí linku 13, 61, 42, tak tuhle tu křižovatku určitě hodně znáte. Byla několika diskutovaná, jestli čidla jsou, nejsou, preference jsou, nejsou, jak, kde se má zastavit, aby to tadyhle z toho směru tu 13 pouštělo, jelikož tady ten semafor je takovej, za mě můžu říct, blbě udělaný.
Tak si to teďka teda můžeme názorně ukázat, jak zase vidíte, semafor tady z toho směru nikoho nepouští, protože je tam prostě čidlo, a to jak pro MHD, tak zase pro AI vozidla, takže prostě semafor čeká, až mu někdo přijde na čidlo a teprve potom ho bude pouštět. Čidlo je dle mého názoru jenom z tohohle směru, z jiného není, nebo jsem to minimálně nezaznamenal, že by bylo z nějakého jiného směru ještě čidlo. Vím, že bylo z protějšího směru, směrem jakoby od letiště, takže když 42 z letiště a tady vlastně odbočovala z našeho pohledu doleva, kvůli, aby tam mohla zdát, že jo, samozřejmě, tak tam dříve nějaký čidlo bylo, ale byly s ním problémy, nějaký vozy to prostě nezaznamenávalo, křižovatka ho nepouštěla a podobně, takže si tak jako myslím, že to čidlo už tam není a křižovatka tam z toho směru jde ve svém nějakým pevným režimu, protože už jsem nějak nepostřeh, že by mě to někdy nějak pustilo, když jsem tam já přijel jinak, než jak to pouští ty AI vozidlo. Takže dle mého už je čidlo pouze z tohohle směru a z žádného jiného už není, ale jak říkám, je to z mýho pohledu, z mých zkušeností, takže neberte to úplně až tak vážně, může tam být, nemusí, může být jinde, neříkám, ale z mýho pohledu je pouze tímto směrem tady na tom místě před náma. Nyní si teda ukážeme, že tam najedeme, aby nás to čidlo zaznamenalo. Bude to pohled z kabiny, abyste tak nějak věděli, v jakým se zastavovat. Samozřejmě tak nějak záleží, co máte za vůz, jo, ale dle mýho, nebo já vždycky, když jedu, tak s vozem dostavuju takhle, že prostě mám pravý zrcátko při pohledu jakoby druhou kamerou, druhým pohledem, takže mám takhle těsně před tím stromem a jak vidíte, přijel jsem a křižovatka mě okamžitě pouští. Jo, tady je to takový, to čidlo si myslím dost jakoby blbě udělaný, má asi jakoby malou jakoby toleranci tam, kde musíte stát, opravdu stál jsem o kousek dál, o kousek blíž a už byl prostě problém. Takže já vždycky, když jedu, tak mám pravý zrcátko prostě těsně před tím stromem a funguje to. Teď se přesuneme na poslední křižovatku v tomhle videu, to je křižovatka před zastávkou Mladějovská, které vidíme tamhle po pravé straně. Jezdí nám tady od poslední aktualizace, nebo jedný z posledních aktualizací linka 26, která nám tady odbočuje vlevo. A je to teda vlastně nejmladší čidlo, co tady v té hře máme. Čidlo funguje jak pro MHD, tak i pro osobní dopravu, takže pro AI vozidla. Funguje z obou stran, jak tady na odbočení, tak když jedete i z té odbočky, tak tam je také čidlo. Takže klasika, dojet co nejblíž, tak abyste na ten semafor viděli, což tady za chviličku i vlastně uvidíte. Dojedete k semaforu, tak abyste tady teda viděli a on vás pustí. Samozřejmě, pokud vás ten semafor nebo tam byly AI vozidla, pustil doteď a teď tam ta červená padla, tak jasně, tam budete chvilku čekat. A když tam prostě ta červená bude svítit, tak vám to pustí de facto okamžitě. Takže jo, to bude tak nějak ode mě vše. Ještě jsou samozřejmě nějaký čidla, nějaký preference na tramvajích, ať už třeba tam, kde se nám kříží tramvaj s trolejbusem, ale to si ukážeme až v nějakým příštím videu, který bude prostě trošku o tramvajích, tak to zařadím do toho, tím já stejně budu zatěžovat. Takže toto prostě byly čidla a preference na semaforech u autobusů a trolejbusů na vybraných místech, když to zase vlastně dalo pojmenovat. Takže jo, ode mě vše, já doufám, že nám to třeba i někomu pomohlo, když jste to třeba nevěděl, já se loučím a u nějakého dalšího videa, čus.